Dobrý den, pane Karle, vy jste ten revizák, co mi přijede, že jo? Kdy dorazíte, prosím vás? Haha, dorazím, pane. Jsme v 21. století, teď se dělá revize komplet na dálku. Mně stačí ukázat telefonem, jak to vypadá. OK. To si děláte prdel, to vůbec nemyslíte vážně, já vám to jenom natočím a vy mi dáte razítko, jenom tak? To je, jak kdybych si vybíral partnera na Tinderu podle profilovky. Úplná kravina. No pozor, to se na mě nesmíte zlobit, pane. Doba pokročila hold. Já to prostě zmonitoruju přes obrazovku, napíšu, že je všechno OK a hotovo. Můžete vyrábět elektřinu až do aleluja. No OK, ale já nevím, co když tam bude špatně dotažený spoj, nebo tam bude špatný přepětí, co když prostě... Hlavně v klidu, pane Pepo, to přece poznáte, když bude problém, tak vám prostě začne hořet střecha, no. Jo, jasně, to je úplně paráda, ty vole, takže když mi začne hořet barák, já zavolám hasičům, oni se podívají na kameru na dálku a řeknou, pane, hoří vám barák, zkuste si vzít kýbl vody a hoďte to tam, kde to hoří nejvíc, super. No fajn, mně si to říkáte takhle, asi máte pravdu, že to takhle není úplně ideální, no.